Epizoda 5. Co mě naučil Viselec. Krásný den. Ráda používám archetypy tarotových karet pro získání perspektivy k tématům, které momentálně prožívám a řeším. Obsahy a příběhy stojící za kartami jsou velmi bohaté, takže mi umožňují dívat se na mou situaci z několika úhlů pohledu. Pokud ve své situaci daný archetyp spatřuji, mohu se pak inspirovat jeho dalšími vrstvami a klást si otázky, zda i ty další vrstvy mají k mé situaci co říci. Několik let mě provázel archetyp Viselce. Jeho příběh je vlastně jednoduchý. Jedná se o kartu, na které je zobrazena postava visící ze stromu, za jednu nohu hlavou dolů. Pozice postavy je pochopitelně vrcholně nepohodlná. Karta vypráví o pocitech zmrazení a stagnace. Moudrost Viselce spočívá v dovednosti umět se do nepohodlné situace, se kterou nemůžeme nic udělat, uvolnit a přijmout ji. Mentálně mi ten obraz dával naprostý smysl, ale trvalo mi dlouho, abych jej byla schopna také odžít. I proto se mě Viselec léta držel. Když jsem zjistila, že mám co dočinění s Viselcem, prožívala jsem svůj pocit stagnace velmi bolestivě. První lekce byla naučit se trpělivosti. Měla jsem jasné vize a sny, kam se chci ubírat. Viselec mě hezky napřímo zastavil. Posadil mě zpátky na zadek a řekl, že teď mám čekat. Čekání se zdálo nekonečné. Zpočátku jsem se o nějakou akci snažila, Viselci navzdory. Moje akční kroky ale vůbec k ničemu nevedly. Teda kromě mého vyčerpání, frustrace a rostoucího pocitu bezmoci. Po několika měsících jsem už byla schopna přijmout, že teď se prostě asi nikam daleko nevydám a bude potřeba přijmout lekci velmi pomalého posunu. Vzít ten okamžik klidu a ticha a pozvolna rozvíjet sebe sama bez toho, abych dělala velké kroky ve vnějším světě. Postupně jsem přijímala, že mé sny se nestanou ze dne na den a že své velmi specifické vize potřebuju propouštět, protože mi nepřináší žádné výsledky, jenom bolestivé stavy. Jako bych pomyslně přestala mlátit hlavou do zdi, že já chci jít zrovna tudy a na chvíli odstoupila a s trpělivostí se pomalinku rozhlížela, jestli tady třeba nebudou i nějaké dveře, které už jsou pro mě otevřené a nemusím se do nich snažit vlámat celou. Naučit se vyčkávat a být trpělivá se posléze prostě začal ukazovat jako jediná logická strategie. Když jsem se na tom zadku naučila trpělivě sedět a čekat, začal po mně Viselec chtít nové kroky vpřed. Přicházely nové tvůrčí nápady a energie. Strategicky jsem se snažila realizovat jednotlivé kroky, abych se konečně vydala vpřed. Mé tvůrčí nápady měly pozitivní odezvu. Poprvé o ně začal být větší zájem. Po první vlně nadšení však zájem zase rychle vychladl. Nabídala jsem tak ku příkladu osobní konzultace využívající koučovací metody. V prvních dnech se zvedla obrovská vlna zájmu, která pro mě byla naprosto nečekaná a neznámá. Ovšem po první etapě testovacích sezení zájem zase brzo opadl a já opět seděla nahybně na místě. Zase jsem se vrátila do bodu zamrznutí. Nesnášela jsem to. Znovu se mi vrátila naděje na pohyb vpřed a zase jsem o ní rychle přišla. Podobně to dopadlo se řadou projektů. Moje nová zkušenost s Viselcem tak měla podobu, že se čas od času něco stane. Zamakám, vytvořím něco nového, udělám první kruček vpřed a když se snažím udělat krok druhý, tak jsem opět zastavena. Viselec mi říkal, že ještě není ten správný čas. Že já ještě nejsem tam, kde potřebuju být. Současná bolest už nepramenila tolik z rozbitých snů, ale z obrovského hladu po sebenaplnění, který ve mně za poslední roky jenom sílil. Nejdřív jsem jej potřebovala přijmout, že je prostě pochopitelné, že se při tom všem čekání a systému jeden krok vpřed a dva zpátky cítím nerealizovaná.
Dále jsem si pak všímala, že mám tendence se některých věcí křičovitě držet. Kdykoliv vznikl moment, posunu vpřed. Já jsem mohla něco tvořit a mohla jsem na chvíli cítit svůj přínos pro ostatní. Daného momentu jsem se zoufale držela. Když se teprve blížil, dlouho jsem o něm snila. Neustále jsem na ně myslela. Když pominul, tak jsem se k němu neustále v myšlenkách vracela. Jako bych z něj chtěla vysát ještě trochu toho pocitu naplnění. Cítila jsem, jak se celá ocitám v křiči. Jakoby každý drobný moment tvorby byl krásný nafouknutý balónek. Já ho popadnu celým svým tělem a odmítám ho pustit. Tělo obmotám okolo něj. Křičevitě ho svírám. Zarývám do něj své prsty. Při jedné lekci jógy pronesla Adrienne mantru. Přijímám to, propouštím to, nechávám to jít. Věděla jsem, že moje urputná snaha držet se každého záblesku pocitu sebenaplnění je pro mě naprosto vyčerpávající. Vzala jsem tedy slova Adrienne a opakovala si je, abych ty krásné balónky dokázala nechat jít, aby zase mohly odletět pryč. Takže když jsem třeba zažila nádhernou situaci, kdy jsem mohla někomu pomoci, být jeho průvodkyní, druhý den jsem vzpomněla na ten úžasný pocit, jaké to bylo. Zopakovala jsem si v duchu, že to přijímám. Cítila tu radost, kterou mi situace přinesla. Pokračovala jsem. Propouštím to. Nebudu to držet a skrze vzpomínku se opakovaně snažit prožít cokoliv, na tom bylo krásného. A pak jsem si řekla, že to nechávám jít. Po několikáté zkušenosti a aktivní snaze se přestat křičovitě držet pocitu sebenaplnění, jsem konečně zase dokázala pocítit uvolnění. Začala jsem to prostě brát tak, jak to je. Vynakládám obrovské úsilí, abych něco vytvořila. Něco malého z toho nakonec i je. Má to svůj smysl a přínos pro někoho druhého. A když pak nevyhnutelně dojde na moment, kdy to musím nechat jít, tak to tak udělám. Když jsem tohle přijala, můj viselec mě opustil. Protože už jsem se naučila viset v té nepohodlné pozici a opravdu to upřímně přijmout. Poslední měsíce už nepostávám na místě. Můžu se zase vydat dál. Pořád si užívám, jak je to krásné někam jít, někam směřovat. Zároveň ale nepospíchám, protože vím, že není kam spěchat. Pořád si v sobě nesu nově nabitou trpělivost a schopnost nechat věci jít. Nefixuju se na akce v budoucnosti ani v minulosti. Těch balónků teď okolo sebe vidím poletovat tolik, že fakt nemám potřebu jeden v zoufalosti držet a nepustit. Při práci s viselcem mi pomáhaly 2 činnosti. Za prvé jsem si relativně brzo vytvořila jeho papírovou koláž. Koláže jsou nádherné v tom, že skrze ně můžeme zmotit něco, co nás uvnitř tíží. Už to pak nemáme jenom někde na pozadí v hlavě. Jde to z nás ven do hmoty. A díky tomu se pak také na to, co prožíváme, můžeme dlouhodobě dívat, pozorovat to. Nacházet v koláži nové symboly, nová porozumění naší situaci. Při práci s viselcem mi navíc ještě jednou pomohlo cvičení s Adrienne. Konkrétně se jednalo o jednu pozici, ve které jsem se cítila, jako když visím. Jedná se o pozici, kdy stojím. Mám nohy doširoka roztažené. Stojím pevně, ukotveně. Ruce si propletu za zády. Pak pozvolna směřuji trup a hlavu dolů. Ruce, stále propletené, se dostávají nad hlavu. V podstatě se jedná o pozici, při které lidi běžně trénují stoj na hlavě, tedy až na ty ruce směřující vzhůru. V téhle pozici jsem měla vždy pocit, že dokáže fyzicky stělesnit viselce. A to bylo neskutečně úlevné. Stejně jako u koláže jsem mohla zhmotnit své pocity, dát jim fyzickou podobu. Na mé cestě mě tedy momentálně viselec nedoprovází. Teď se mnou kráčí velekněz, se kterým se teprve seznamuju a jehož učení se teprve snažím pochopit.
Sice jsem neskutečně ráda, že už s Vyselcem nesetrvávám na místě, ale také moc dobře vím, že bez jeho učení bych nedošla tam, kde jsem právě teď.